Stále jsme v ulici Pivovarská, na jednom z nejoblíbenějších mých míst, které se tady nachází. Když si odmyslíme to okolí a otočíme svůj pohled od toho pivovaru na druhou stranu, tak se zde nachází klášterní zeď augustiniánského kláštera, jejich překrásných zahrad. A do té zahrady vede taková tajemná branka. Já se přiznám, že mi připomíná nějaký příběh od Trnky nebo nějakou pohádku, která je branka, jenž vede do nějakého jiného světa. A opravdu trošku jiný svět to je, protože ta část zahrady, do které vede, tak je veřejnosti běžně nepřístupná. Používají ji mniši, kteří dodnes v klášteře žijí, ke kontemplaci, k pěstování včel, čímž se hlásí k odkazu Mendla, jenž byl dříve opatem augustiniánského kláštera a právě chovem včel se mimo jiné zabýval. A tu branku hlídá pes, není to živý pes, ale je to socha. Autorkou té sochy je Paulína Skavová, pražská umělkyně, která se jednak zabývá svojí volnou tvorbou, často právě s tematikou zvířat, ale kromě toho vytváří také řadu realizací pro filmy, seriály jako výtvarnice. A vedle toho psa vytvořila i například sochy krkavců, jenž vznikly pro jedno filmové zpracování. Krkavčí pohádky. I ty jsme původně chtěli umístit v areálu kláštera, ale když jsme se o tom tématu bavili s bratrem Josefem, tak on začal přemýšlet nad tím, jaké jsou náboženské konotace toho ptáka a že krkavec je jakýmsi symbolem smrti a že by byl raději, kdyby se jednalo o zvířata, které jsou v tomto ohledu pozitivnější, což malý drobný pejsek rozhodně je. Modelem pro pejska byl konkrétní pes, přímo pes sochařky Pauliny Skavové jménem Tyson a je to i taková jeho vzpomínka, nebo její vzpomínka na věrného přítele, který ji po roky doprovázel.